Holky, jedete kolečko? Jedete kolečko? Tak šup. Tak je. Asi vás najdu na druhé straně. Šup. Holky, jedem. Lucí, jedeme. Pomalu, Kači, pomalu, pomalu a nepředjížděj. Lucinko. Tady. Tady, Luci. Kam lezeš? Luci. Kolem ostrůvku. A opatrně pomalinku, nemáte kam spěchat. Tak Luci, jedem. Do první vyjede Kačenka, zamává Kačenka. Pápa. Luci, pápa. Papa. Co, ty nemáváš? Pápa, ano. Papa, holky. Papa. Ty, Lucko, koukej na cestu. Kam to jdeš? Kam to jedeš? Změna trasy. Zamáváš Kačence? No, takhle tě nevidí Kačka. Tak je za Kačenkou. Luci. Za Kačenkou. Šup. Ještě jedno kolečko. Ještě už možná toho máš dost, co? Už tady jezdíte tak půl hoďky. To je najednou docela dost. No, tak šup. Jedeme. Tak, asi se dáme, jo? Holky, vy parkujete? Parkujete nebo ještě pojedete někam dál? Synka parkuje, myslíš? Synka parkuje. Pomalu, pomalu. Ještě víc. Ještě víc. Ještě víc. Pomalu, pomalu, pomalu na Lucku. Ahoj. Závoz jste si dali, no jo.